No tak to nedávám. To nemůžu přestat natočit. Ach jo. Já jsem tak naštvanej, vybil jsem mi prostě mobil, jo, musím se nechat nabít. Takže zdravím vás tady u mého prvního videa. Teďka na kanále, já se omlouvám strašnou rýmu, jo, takže kdybyste něco takhle slyšeli, tak se omlouvám strašnou rýmu. Tady pro vás jednu nabízenou, co melu, prostě zprávu, že zítra ráno, budu zítra točit vlog, protože zítra jdeme do Prahy, takže trip to Prague, jo, prostě výlet do Prahy, jedeme tam se školou, vlastně pojedeme do Národního divadla, do Národního muzea a Muzeum iluzí. A natočím vám vlastně jako průběh toho dne, co všechno, kde jsme byli, budu chodit se svým kamarádkou Sofii, tady vám dám její Instagram, ať můžete sledovat, dejte jí follow, mě samozřejmě tady máte taky a budu rád, když fakt dáte třeba follow, to je co. Takže se zatím mějte a jelikož stávám ve 4 ráno ve 4, v 5:50 máme totiž sraz. Takže uvidíme, jak to vlastně bude probíhat. V 5:50 máme sraz, já stávám ve 4, abych si chtěl ještě všechno dochystat. A mám být v 5:30 u té kamarádky. A ještě půjdeme s jejím kamarádem a půjdeme odsaď ke škole na busu, který pojedeme soukromým, že jo. A vlastně vám něco už natočím i v tom buse, takže uvidíme, ale zatím čau. No, takže teďka jedeme do Prahy, tady s kámoškou, kterou jsem říkal, že tam budu chodit, v Praze, jako po Praze, který budeme chodit. A prostě teďka jedeme prostě v tom buse, jo. No a ozveme se nám teda, až tam budeme, takže jsme v Praze, jsme dojeli a jdeme. Jdu vlogovat. Tam jsou to policie, Pavle, ty přišli pro tebe. Takže teďka jsme v Národním divadle a jdeme po schodech dolů. Takže dobrý. Takže teďka jdeme do Mekáče na jídlo. Jdeme si prostě dát jídlo a pak jdeme do toho slíbeného Starbucksu. Se na něj tak mega těším. Prostě. Dali jsme si všichni Big Mac. Takže papáme. Takže už máme. Já jsem teďka podle. Tak mi připomeň, že se máme na pojízdě. Oni mám takhle dlouho. Jakou dobu si máš? Jdeme teda do Starbucksu. Jdeme si koupit tamhle, ne, na druhé straně, až tam někde. No a teď si jdeme vlastně koupit. Ne, jeden tady byl. Ne, jeden. Já si dám teda pumpkin spice latte, ty dvě si dají karamelový něco. Cappuccino. Latte, čekaj. Cappuccino, nebo něco takového. Prostě něco karamelového. Já si dám pumpkin spice latte, poprvé si dám to. A no, pak půjdeme do autobusu a domů, takže tam ještě něco natočím, takže se ještě uvidíme. Jdu dělat tady pumpkin spice latte, jdeme chutnat. Je to výborné. Ze Starbucks. A teďka teda jdeme, už jakoby se asi pomalu jako, asi tam, kde máme sraz a za chvíli pojedeme. Takže tak, čau. A pak ještě vám natočím něco v autobuse.
Jo a mám tady takový story time prostě. Já jsem omylem, já jsem si chtěla dát prostě tohle ledový, jo, pumpkin spice latte. A jako mě to jako chutná, jako je to fakt dobrý. Ale já jsem tam předtím řekl pumpkin spice latte, jako to teplý. A já jsem tam musela jít říct, ať mi to vymění, protože jsem to teplý nechtěl. A jako nakonec jsme to vyměnili, ale ne s jménem teda, ale nevadí. A Sofča si dala to karamelový. Taky dobrý strašně. Tak čau zatím. Teďka jdeme jakoby na autobus, pojedeme už zpátky z Prahy. Takže jsem tady s další kámoškou, taky vám sem hodím její Instagram, můžete ji sledovat. Její holka, protože jo, lesbičky tady máme, takže nevadí. Já neslyším Míšu. Tady je Žáňa, taky s tím latéčkem, jo. A tamhle vzadu Míša, taky. Míšo, pozdrav do vlogu. Takže jsme na konci videa, nakonec jsem teda natočila z autobusu a už jdeme domů zpátky a pokud se vám tenhle můj první vlog líbil, můžete dát odběr a like a napsat něco do komentářů, pokud chcete další video takovýhle, vás tady to bude bavit, tak mi to napište dolů a uvidíme se u dalšího videa. Pa!